Ula. Dobrý den, pane Kohák. Ula. Dobrý den, pane Kohák. Ula. Točit reklamu na lásku. Co se z toho dne vyklube, vykne do schouby Jakube, možná, že uzavřeme svásku. Hlásím se o velký, hory, co chtějí do velký, jsou krásný a to je pokušení velký. Pak šanci, že nemají, záleží, dají, že zajistili, můžou pohledit lásky ve jménu lásky. To ještě nemám úplně, měsím se to rozhůplně, každý se nemě pohá. Všichni mají, že přijí podáků, nezou rejčovi do zaku, to jde, pane Kohák. To jde, pane Kohák. Pan Jakub z rodu Koháků vyhlásil nástup do Háku na 7 hodinu poránu. Pro všechny je snídat čest a proto dorážejí všest, nevadí to, že proti plánu. Přicházejí modelky, holky, co mají prdelky, stylisky, spojistky a další komparzistky. Děložky, šernošky, přeběhly se o trošky, to už si nechat hladit v lásky, ve jménu lásky. To ještě nemám.